Ahoj, já se jmenuji Michal a mám tady celou bandu na starosti. Když jsme parta celkem normálních lidí, každý jsme originál, každý rozumí něčemu a vzájemně tvoříme digitální agenturu. Fungujeme na trhu už 10 let a mezi naši klienty patří třeba Peugeot Česká republika, fakultní nemocnice Motol, Česká biskupská konference a mnoho dalších. Kromě Prahy působíme také v Královéhradeckém kraji a i zde máme velmi zajímavé klienty, jako je Dedra.cz, která se každoročně umísťuje mezi vítězi soutěže Czech Superbrands. Baví nás dělat sofistikované webové řešení. Děláme hlavně velké weby, velké e-shopy a snažíme se o to, aby ty projekty nejen hezky graficky vypadaly, ale hlavně, aby dobře fungovaly pro zákazníka a plnili své cíle. Máme tým složený z lidí, kteří něčemu rozumí. Každý se pohybuje v jiném oboru, ať je to grafika, kódování, programování, project management. Snažíme se vzájemně obohacovat se o novinky v našich oborech a společně posouvat naši firmu dál. Každý máme taky nějaké koníčky. Někdo rád běhá, někdo lozí, někdo jezdí na kole, někdo se stará o rodinu, někdo se stará o psa, někdo chodí do skautu. Myslím si, že o zábavu tady není nouze. Za poslední rok jsme získali několik velkých klientů a to je důvod, proč dále rosteme a snažíme se náš tým rozšiřovat a možná hledáme právě tebe.